dvouletém intervalu se setkávají odborníci na strategický management na stejnojmenné mezinárodní konferenci, kterou už po desáté uspořádala Katedra systémového inženýrství Ekonomické fakulty Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. Mapuje oblast projektového managementu, zejména v současné době, nových informačních a komunikačních technologií a ve spojitosti se strategickým managementem a dalšími ekonomickými procesy v podnicích v tomto turbulentním prostředí. Strategický management se zabývá dlouhodobým plánováním a směřováním organizace, firmy nebo celé ekonomiky. Tento druh řízení zajišťuje, že se věci nedělají náhodně, ale podle předem naplánovaných dlouhodobých záměrů. Mnohdy však manažeři musí pracovat s nepřesnými informacemi. Klademe si otázky například, jestli malá chyba v datech, které potřebujete pro rozhodnutí, vám může způsobit velkou chybu při vašem rozhodování. Strategické řízení je tedy klíčovou a nejvyšší manažerskou aktivitou, kde se potkávají všechny manažerské funkce. Je to jeden z nejdůležitějších pilířů řízení a vytváří kostru celého řízení každé organizace. A právě je na nás jako na matematicích, aby jsme uměli tu nejistotu nějakým způsobem modelovat a je celá řada způsobů, jak ji modelovat, například pomocí náhodných veličin, fazy čísel, nebo což je naše oblíbené téma pomocí intervalové analýzy. O tom, že si konference Strategický management, pořádaná katedrou systémového inženýrství Ostravské ekonomické fakulty už vydobila své místo mezi odborníky, svědčí i to, že letos během dvoudenního jednání zazněla téměř stovka příspěvků přednášejících z celé Evropy. Navazuje samozřejmě na práci v oboru systémové inženýrství a informatika, který je tradičním oborem a vlastně souvisí vůbec se začátkem a se založením ekonomické fakulty. Takže je to oblast, která je na fakultě dlouhodobě pěstována a jsem ráda, že tato akce je, že se uskutečnila a že také je dlouhodobě navštěvována odborníky z našich dalších akademických pracovišť u nás i v zahraničí.